Jako první součást našeho testu si se mnou pojďte vyzkoušet to, jak pánev souvisí s krční páteří. Budeme spolu dělat úplně takový jednoduchý pohyb, kdy půjdeme z podsazení pánve do vyšpulení zadečku. Párkrát si to jenom vyzkoušejte, ať si ten pohyb osvojíte. A teď můžete pomalinku zavřít oči a budeme pomalu podsazovat a poté vyšpulovat ten zadeček. A vnímat budeme oblast naší krční páteře. Zejména, když se na mě teď podíváte, tak vám ukážu, že nám jde zejména o oblast zátylku a o oblast naší brady. Tak, pojďte se mnou a jenom pomalu a plynule střídejte to podsazení s tím vyšpulením zadečku. Většina lidí si u toho všimne takového jemného detailu v krční páteři, že ve chvíli, kdy ten zadeček vyšpulíte, tak když to přeženu, tak se vám takhle vlastně předsune krční páteř dopředu. Většinou se takhle předsune brada a vzadu se zkrátí zátylek a zvýší se napětí tady šíjových svalů. Pojďte si to ještě párkrát vyzkoušet. Je to opravdu jemný rozdíl, není to nic takhle výrazného, ale cítit to tam jde docela dobře. A je to kvůli tomu, že ve chvíli, kdy vlastně vyšpulíme zadeček, tak rozhodíme dynamiku napříč celou páteří tak, že to ucítíme až v tom zátylku. Při podsazení ten pocit toho napětí i ta předsunutá brada zmizí a tělo má tendenci samo se spontánně zase srovnat do středního postavení. Jo, takže ještě můžeme třeba dvakrát. Jenom si to lehce navnímejte. Jako druhou součást našeho testu si ukážeme to, jak naše kolena souvisí s naší klenbou na noze. Podívejte se z vrchu na svoje nohy a udělejte se mnou párkrát takový pohyb, při kterém si necháte takzvaně propadnout klenbu nožní. Jo? Znamená to, že váš vnitřní kotník spadne dolů. Je to tenhle ten pohyb, kdy si s klenbou jenom pohraju, nechám ji spadnout a zase ji vytáhnu nahoru. Tak. A teď, když takhle koukáte z vrchu, tak si můžete všimnout, že pokaždé, když tu klenbu necháte spadnout, tak se vám vtočí kolena. Já myslím, že to velmi hezky vidíte na tom videu, že ve chvíli, kdy mi spadne klenba, tak mám kolena do X. Ve chvíli, kdy tu klenbu pěkně vytáhnu, tak se mi ta kolena srovnají a hezky vytočí ven. Jo? Takže se jenom podívejte z vrchu na své vlastní kolena, jak ta klenba s nima souvisí a že vpadlá klenba znamená automaticky vtočená kolena. V tuto chvíli už můžeme jít na třetí část našeho testu, kdy si ukážeme, jak kolena zase souvisí o krůček výš s naší pánví. Uděláme to, co jsme dělali před chvílí, dáme si pěkně kolínka do X a zase je narovnáme. A teď si všimněte své pánve a znova ty nožky dejte do X. Ve chvíli, kdy to uděláte, já vám to ukážu i z boku, tak si asi všimnete, že se vám trošinku vyšpulí ten zadeček. Jo, to znamená, jakmile mám ty nohy do X a ta vtočená kolena, která mi neukazují takhle rovně, ale takhle dovnitř, jo, tak jakmile se do tohohle toho postavení dostanu, tak se mi automaticky jemně vyšpulí zadeček. Když pak ta kolena přerovnám zase dopředu tak, jak mají být, tak se mi trošku ta pánev sama vrátí do toho přirozeného pěkného postavení. Tak, zase si to můžete zkoušet, udělám Xáky, zadeček se vyšpulí, kolínka srovnám a zadeček se sám jemně podsadí. Ale teď uděláme tu největší vychytávku. Zkuste si prosím vtočit ta kolínka, udělat ty Xáky a tu pánev na tom zkuste podsadit. Asi si většina z vás všimne, že to není úplně možné. Jakmile jsou ty nohy do X, tak ta pánev má tendenci být takhle vysazená, špulit ten zadeček dozadu. A není dost možné tu pánev narovnat. Dostaňte se teda jenom do toho maxima, kam vás to jakoby přirozeně pustí. A teď ta kolena přetočte ven. A všimněte si, co to udělá s tou pánví a jak jí dovolí to narovnat se. Já vám to ještě ukážu jednou ze předu. Takže postavím se. Udělám si ty xáčky, cítím, jak se mi vyšpulil zadeček. Teď ho zkusím dorovnat do nějakého toho středního postavení. Dostala jsem se na maximum, cítím, že se nedostanu úplně do ideálu. Teď ta kolena hezky přetočím ven a najednou ta pánev stojí úplně sama rovně. A teď se konečně dostáváme k tomu finále, kdy propojíme palec nohy s krční páteří. Vyberte si prosím, kterou nohu chcete, já si vyberu pravou. A přeneste na ní váhu, nejdřív si ji takhle položte dopředu, nechte palec tak, jak je vám přirozené, pokud ho máte správně rovně stavěný, uvidíte to ještě lépe a tu nohu zatište.
Když ji takhle zatížíte, tak si všimnete, jestli ta klenba pracuje nebo nepracuje a nakolik. Já třeba mám palec docela pěkně dopředu a rovně a vidím, že mi ta klenba hezky maká a že i když tu nohu zatížím, tak je pěkně vyrovnaná. A teď uděláme jednu jedinou vychytávku. Vemte paleček té nožky a dejte si ho na stranu, tak, jako to mají lidé s vbočeným palcem. A teďka vyzkoušejte to samé. Stoupněte si na tu nohu. Zatižte ji a všimněte si, co automaticky začne dělat její klenba. Ta klenba téměř i hned propadá. Ono to jde cítit a poznat, i když budete jen tak stát. Můžete si klidně stoupnout takhle na obě dvě nožky a ty palce na obou dvou nohách dáme na stranu. Teď se na tom postavte a všimněte si, co se stalo s vašima klenbama. Oni úplně automaticky a i hned mají tendenci padat dovnitř. A to je to, co jsme si teď potřebovali ukázat. Protože vy v tuto chvíli víte, že vbočené palce znamenají propadnutí klenby na noze. Ona vážně, ta noha nemůže dobře stát a kor v té zátěži, když nemá palec dopředu. A pokud se mi stane to, že mi takhle vpadne ta klenba, tak já už vím, že se mi vtočí kolena. A ve chvíli, kdy se mi vtočí kolena, tak kyčle díky jejich anatomickému postavení zařídí to, že se mi trošinku vyšpulí prdelka. A jakmile se mi vyšpulí zadeček, tak se mi rozhodí celá dynamika páteře a výsledek je velmi jemné předsunutí krční páteře nahoře, které vyústí tady v napětí šíjového svalstva. Takže jsme si to teď ukázali sami na sobě a vy víte, jak to funguje. Že palec na noze opravdu ovlivní postavení až do oblasti krční páteře.